prezentaci bude prezentovat tým ze základní školy Univerzum Dominika Varad, Patricia Hegel, Ondřej Marek, Vojtěch Sudý a Jakub Rozman. Pod vedením paní učitelky Petry Polákové pracovali a představí nám příběh Stanislavy Zástěrové. Můžete se připravit? Dobrý den, my vás vítáme u naší prezentace, na které se podíleli Dominika Barát, Vojtěch Suchý a Ondřej Marek. A já jsem Jakub Rozman. A my vás zdravíme ze základní školy Univerzum a chtěl bychom vám rádi představit zajímavý život paní Stanislavy Zástěrové. Na začátek bychom chtěli velmi poděkovat paní Zástěrové za to, že se s námi o její životní příběh podělila. Paní Zástěrové je nyní 86 let, žije již 30 let v Praze v Kunraticích a je matkou 3 dětí. Kde to všechno začalo? Stanislava Zástěrová se narodila 14. března roku 1935 v Praze. Je jedináček a se svými rodiči žila v domě svého dědečka na Proseku, kde zůstala do svých 28 let. Paní Zástěrová v 6 letech nastoupila do základní školy, kde po měsíci dostala spálu, se kterou se léčila na bůrce. Ona sama a její rodina byly velcí sokolové. Chodila tam chvíli před válkou a poté po válce. Bohužel během druhé světové války nemohla být do aktivní účasti v sokolové řeči. Jako malá se velmi bála na letů a zvuků výstražných sil. Nezapomenutelným okamžikům druhé světové války patří jeden z náletů na Vysočanu, při kterém byl její otec zabit. Stalo se to na Stříškově, kde měli parcelu pro stavbu rodinného domu. Když na parcelu začaly létat kameny a kusy betonu z vedlejších domů a silnic, nezbylo mu nic jiného, než skočit do vodovodní šachty. Poté se však dostal ven, takže vše dobře dopadlo. Během osvobození byla paní Zástěrová u příbuzných na venkově, poblíž Poděbrad. Na konci války kolem Poděbrad projížděla osvobozenecká vojska. Stanislava a její kamarádi mávali, až ní se radovali. Její první práce ji byla takzvanou umístěnkou přidělena v Lihovaru v Kolíně. Později pracovala na poliklinice v Praze. Svého budoucího manžela potkala na plese v obecním domě. O pár let později se vzala na staroměstské radnici a hostinu měli také v obecním domě. Postěhovali se spolu do Podolí, kde žili dalších 25 let. Spolu mají 3 děti, nyní žije paní Zástěrová na jeho Prahy v Kunraticích už 30 let. Životní motto paní Zástěrové. Plno věcí je potřeba posuzovat zdravým selským rozumem, ale takovým nezatíženým, nějakou ideologií. Ať by to byla ideologie náboženská nebo politická, všechno je nutné posuzovat prostě s takovým zdravým, no doslova zdravým selským rozumem, spíš jako tak trochu střízlivě a ne s horkou hlavou. Nakonec bychom chtěli poděkovat paní Zástěrové, že se s námi podělila o své zážitky z jejího zajímavého života. Také všem, kteří nám s prezentací pomáhali a vám děkujeme za pozornost. Tak já týmu děkuju za jejich práci a poprosím teďka koordinátorku, která by pro nás měla mít ještě jeden vzkaz. Paní Zástěrová se taky nemohla připojit, protože nemá internetové spojení, ale znovu by nám ráda zopakovala své životní motto a vzkazuje nám, že pokud se lidem daří řešit problémy se zdravým selským rozumem a rozvahou, s nás tak dokáží uvažovat o následcích svých rozhodnutí. Považuji to za důležité jak v rovině osobní, tak i společenské a politické. Tolik paní Zástěrová. Dobře, děkujeme. A k práci týmu se vyjádří porotkyně Aneta Černá. Můžu vás poprosit? Díky. Tak doufám, že už se zase vidíme a slyšíme. Já musím říct, že tohle byl zase jeden z těch hodně silných příběhů.
Velice se mi líbily, jak tam paní Zástěrová popisovala vlastně celý ten nálet a ty pocity, které při něm měla. To jsou totiž ty nejsilnější vzpomínky, protože o tom, že ke konci války tady nějaké nálety byly, to ví každý, ale samozřejmě ty osobní vzpomínky a osobní pocity jsou vždycky na takových příbězích to nejsilnější. Zase se mi tam líbí moc hezké detaily, typu kdy ona zmiňuje, že na konci války trhali šeřík a mávali jimi na přijíždějící vojáky, to je zase moc pěkný detail. Taky se mi líbí, že tam zmiňujete, že paní byla velká sokolka a těžce nesla, když za války v tom sokole pracovat nemohla. Pardon, cvičit, ne pracovat. Cvičit nemohla. V souvislosti s tím mě napadá, že by možná bylo dobré tam uvést, protože počítám, že paní byla sokolka celý život, tak jak to vlastně řešila, když byl ten sokol zakázaný i nadále, protože on nebyl zakázaný pouze za války, potom se obnovil a potom zase nebyl, tak většinou mám zkušenost, že tady ti pamětníci sokolové jsou takový velcí vlastenci a hrdinové, tak by mě docela zajímalo, jak tohle nesla dál, protože to téma sokol nebo sokolství v průběhu 20. století je poměrně silné. Možná bych ještě doporučila do toho psaného příběhu víc zakomponovat ty vzpomínky na ten nálet, protože to je podle mě vlastně jako to nejsilnější z příběhu paní Zástěrové a i když jakoby v tom výstupu to hodně zaznělo, tak v tom textovém to tak rozvinuté nebylo. Ale jinak musím říct, že ten příběh se mi moc líbil, byl moc pěkně vedený, bylo to srozumitelné i hezky zasazené do toho dobového kontextu, takže já musím říct, že to bylo pěkné. Já děkuji Anetě Černé, která vlastně svojí zpětnou vazbou zakončila celý blok závěrečný, nebo těch prezentací týmů.